víš, kdo bude další prezident? Dám se podat. Ty asi ještě neznáš Volejte prezidentovi. Co to je? Je to interaktivní pořad, dává velký prostor divákům k tomu, aby sami se ptali kandidátů na prezidenta, aby jim volali, což hojně činí, a můžou jim posílat zprávy, e-maily. Říká jeden z moderátorů, Petr Skoč do pole. A jak se těší jeho moderátorská polovička Pavlína Wolfová? Moc. Krátce a výstižně. Co všechno si ale odvolejte prezidentovi slibuje? Já si od pořadu Volejte prezidentovi slibuji, že to bude za prvé servis, za druhé, že to je svým způsobem zábava, taková lidová zábava, a za třetí si od něj slibuji návod, a to nejen pro vás, ale taky pro sebe. Pro mě, za mě, ale jak se těší na spolupráci oba dva? Já se těším na spolupráci s Petrem moc, protože my jsme se ve všech redakcích dosud míjeli, tak teď jsme se konečně potkali. Pro mě je to vítaná změna, vítaná zpráva, protože ten každodenní zápřah byl poměrně značný a bylo to jenom na mých bedrech ty první dny. A myslím, že i tomu pořadu to dodá takový nový ženský element. A to je potřeba. Jen se podívejte na tu chemii ve studiu. Česko poprvé v historii volí svou hlavu státu přímo. Máme za sebou první kolo. Do druhého se dostal jen ten, kdo sehnal potřebných 50 000 podpisů. Ale do finále je ještě daleko, takže náš pořad zdaleka nekončí. Stále můžete volat prezidentovi na televizi Pětka s Pavlínou Wolfovou. A Petrem Skoč do polem. Myslím, že to bude fungovat skvěle. A jak to vlastně funguje se samotnými kandidáty? Tak samozřejmě obligátně mě tady školil Miloš Zeman, což bych se skoro připadal nepatřičně, kdyby mě jako českého novináře, tudíž v jeho očích u hlavního nepřítele, nějak nepeskoval. Ale pane redaktore, já jsem se jako ješitný autor domníval, že vaší pozornosti neuniklo, že asi před týdnem jsem vydal knihu. Byli tady kandidáti jako Petr Cibulka nebo Josef Toman, kteří jsou opravdu velmi, velmi výstřední ve svých názorech. To byly taky hodně zábavné momenty Petr Cibulka a jeho siderické kivadýlko, kterým poznává, kdo je agentem tajných služeb. To bylo něco, co se jen tak na obrazovkách každý den objeví. Tak to jsem teda zvědav. Já se těším na všechny kandidáty. Já bych hrozně ráda věděla, jak by měl vypadat český prezident, ale vlastně mě to moc nezajímá, jak bude vypadat. Mě spíš zajímá, jak nás bude reprezentovat, jak bude působit. Já si myslím, že pro začátek by stačilo, abychom se nestyděli za něj. Český prezident by měl být dobrý prezident. To je na tisíce různých úhlů pohledu. Já jsem sám ještě nerozhodnut, koho volit budu, a to je hrozně obecná otázka.